Ahoj lidi, vítám vás na mém kanále. Jak natáčel můj bratranec, tak je to celá lež, protože to byl můj králík. Jo? Byl u nás doma, jezdí skoro každý středu, počkejte, ve čtvrtek teda jezdí, takže je to můj králík, není to jeho, jo. Tak čau. Máme ještě hodně času. Budu teda si dělat blbosti. Bum. Takže jak jste slyšeli, takže ten králík je můj, není jeho. Jo? Že se tam psalo, že já mám taky králíka, já jsem jeho